nazdar, tímto videem bych všechny rád pozval ke mně na můj server. A na můj server se připojíte tak, že si mě přidáte na Skypeu. Skype bude v popisu samozřejmě, když tak je to regis.pavel. Všechno malý, regis je tvrdý i. A dneska to bude jen tak kratulinkatý. A prostě bych vám hrozně rád ukázal, nebo neukázal, ale řekl prostě, že kdo si mě přidá na Skype, natočíme nějaký filmy, třeba postavíme si nějaký domeček, natočíme nějaký film a takovýhle, nebo si můžeme zahrát multiplayer svět, nebo Zombie vs Plants, to je taky dobrá hra, to je Minecraft, že zombíci jdou po rostlinkách, my jsme rostlinky, jdeme proti zombíkům, ale nevím, jestli by to šlo, určitě to bychom zkusili, tak si mě určitě přijďte na Skypeu, byl bych hrozně rád, ale co jsem tady vlastně chtěl říct, je to, abyste, jestli se na toto video fakt díváte, tak mi dejte like. Upřímně mi dejte like. Ano. Vím, že teď se smějete, že jsem řekl upřímně, ale prostě jestli se na toto video díváte, dejte mi like, prosím vás, prosím dejte like, koment, hlavně ten koment a odběr. Tímto vám děkuju. Když tak napište, jaký obrázek by se vám líbil, dal bych další informačku, nebo prostě takovýhle video. Nazveme to asi Minecraft Raft, to si nějak nazveme takto video. Minecraft Raft informačka, bude to takovýhle něco. A tak si mě přijďte na Skype, to je všechno. Zahrajeme si, přijďte na můj server, to vám řeknu na Skypeu a určitě bude sranda, zahrajeme si nějakou parkour mapu a to je všechno, co jsem dneska chtěl říct, tak asi nazdar. A mám roztočený cestu do neznáma, taky točím, kdyby se někdo ke mně chtěl přidat, tak to mám roztočený na multiplayer světě. Tak určitě si by se mohl připojit, takže bych byl rád, takže bychom si konečně dali ve dvou takovouhle cestu. Že bychom to přejmenovali na cestu do konce, že bychom nezabili Ender Dragona, ale to už je fakt všechno. Chtěl jsem tak 3 minutky, teď myslím, že už to překračuju, ale to nám nevadí, tak nazdar u dalšího tohoto videa, nebo u Minecraft Diamond Seed, myslím tím u nových seedů, které jsem našel, a nebo potom u mého roztočeného videa cestu do neznáma, a nebo u mých dalších videí. Tak čau.